Tak jo, jdeme se podívat na haul a dekorování bytu na Halloween od Sugar Danny. Jdem na to. Tohle intro, ta hudba, ježiš. Ahoj všichni, jak už teasuju nějakou dobu, tak dneska budeme tenhle ten dům, který je velice colorful, fruity, protože tady je hodně věcí s ovocem, já miluji prostě věci, co vypadají jako ovoce. Já jsem upřímně neviděl, jak vypadá její byt, tak to uvidíme snad i v dnešním videu. A nebo to bude vyloženě jenom ve smyslu haulu a ukáže ty věci, ale nebude nikam dávat, nevím, uvidíme. A je to hodně takové barevné, letní, girly, ale what I'm gonna do today je, že to přeměníme na halloweenský dům. A tohle to je úplně poprvé za můj život, co si budu dělat fakt jako proper Halloween decor, protože já jsem jakoby, vždycky jsem to považovala za takovou jako zbytečnost, že jako hej, tak co, tak se tady jako pověsím, vole, listy a Já to tady taky nemám. that's it, chápeš? Tento rok halloweenské dekorace jsou fakt jakože po piči, jakože úplně všude jsou mega super halloweenské dekorace a já jsem si řekla, že OK, Denny, teď už konečně bydlíš v místě, kde víš, že chceš bydlet. Hlavně jsem ten byt už konečně dokončila, takže pokud jste ještě neviděli house tour, tak se běžte podívat. Já jsem ji neviděl, když tak se potom jakože sám kouknu po tomhle videu třeba. hrozně už chtěla udělat to house tour, protože jsem house tour chtěla udělat od té doby, co jsem měla první byt. Jenomže nikdy jsem ten byt prostě nedokončila nějak jako do konce a už jsem se sama vždycky odstěhovala, až jsem do dalšího bytu. A tenhle ten byt je konečně fakt podle mých představ super hotový, bombastický, perfektní. No a my teďka všechny ty věci vezmeme, dáme je do sklepa a dáme sem halloweenské dekorace. Fakt, jak jsem řekla, nikdy jsem neměla nějakou proper Halloween decor, ale rozhodla jsem se, že tento rok prostě I'm gonna go full on, prostě celý halloweenský dům. Takže mám strašně moc dekorací, jakože by my left hand, tak tady jsou krabice, tašky, košíky plné halloweenských věcí. A je těch věcí fakt jako hodně, takže nám asi zabere nějakou dobu, než se tím jako proberem. Ale zároveň to tady spolu i naaranžujeme a přeměníme tento barevný dům na halloweenský dům. Takže let's get Docela to zdržuje, už by mohla začít ukazovat ty věci. into it. Dneska jsem byla v Tigeru a mám tady 4 plné tašky věcí. A ten důvod, proč jsem tam byla, jo. Tiger má normálně webové stránky a ty věci si můžete normálně objednat domů. A přijde mi, že tam reálně mají možná i trošku lepší ceny, že přijde mi, že ty věci jsou tam o trošku levnější než jako v obchodě, ale nevím, nepřepočítávala jsem to úplně jako do koruny. Ale já jsem měla prostě naházených fakt jako 40 věcí v košíku a poslední dny čekám a jsem jako, kdy už mi zavolá kurýr, že už je to jako tady. A pak jsem se podívala na počítač a zjistila jsem, že jsem to nezaplatila. Takže jsem byla jako, OK, víš co, já nechci čekat další týden, prostě jedeme do Tigeru. A většinu těch věcí, které jsem teda měla v košíku, měly i v obchodě, takže fakt mám 4 naplněné tašky podzimních věcí. Dokonce už tam mají i vánoční věci, takže jsem koupila nějaké vánoční věci. Ale to vám ukazovat nebudu, protože Už to ukáž. Strašně toho to obkecává, mě už to nebaví po těch 3 minutách. je Halloween, ne Vánoce. Každopádně, otevřeme se tady spolu. První, co tu mám, dýně, OK? Všechny tady tyhle ty věci jsou To vypadá docela v pohodě, ne? To je asi dobré na nějaký stolek. jakoby svítící, že v sobě mají normálně jako ledky a prostě to svítí, ale budu do toho muset, nebo já nevím, jestli to jako svítí. Ano, nemusím do toho kupovat. Toto je hezké. Toto je hezké, jestli si to dá někam, nevím, ke dveřím nebo na nějaký stolek. Toto je dobré. Perfektní, babe, look. To doslova prostě svítí, to je za mě úplně jako fakt dokonalé. Já, jako těch věcí je hodně. Utratila jsem za to strašně moc peněz. A fakt, když jsem platila dneska 5 táců v Tigeru, tak jsem si řekla, že jako jsem se fakt zbláznila. Ale pak mi došlo, že stejně jako prostě tady tuhle tu letní decor, dejme tomu všechny ty kytičky a jahůdky, co tady mám, tak je nevyhodím. Prostě je schovám a až zase přijde to roční období, tak je zase vytáhnu. Takže jakoby, when you think about it from the long scheme of things, tak
Jo, tohle je pravda, no. To dává smysl, protože všechny tyhle věci prostě budu používat na Halloween i další roky. Každopádně svítící dýněčky. Další věc, kterou jsem naprosto potřebovala, tohle to je, myslím si, že to není svítící, ale dáte do toho jakoby čajovou svíčku a Co bude to to je? svítit, takže je to v podstatě jakoby, jak se tomu říká, není to aromalampa, prostě to, kam strčíte svíčku. A to je takováhle Tak tohle je za mě strašné. To se mi vůbec nelíbí. kočička černá a prostě já miluju kočičky a je to velice halloweenské a má to takhle právě jako díry v těch očích, takže když tam dáte tu svíčku, tak to bude Možná, když tam bude ta svíčka, to bude vypadat hezky, ale takhle mi to přijde divné, asi nevím, nelíbí se mi to. Možná tak s tou svíčkou, když to dáš někam před dveře, nevím. prostě svítit tady těma očima a budou jakože svítit oči. I love it, perfect. Mám tady fakt hodně takových jako dekorací, co prostě vyloženě jenom někde jako budou stát. Ale jakoby I think it makes sense. Já tady mám reálně prostě obrovské okna, které mají obrovské parapety, které potřebují být něčím vyplněné. Já jsem celé léto měla tahle žalouzky for obvious reasons. A teď jsem to roztáhla a nejenom, že teda mám výhled na Pražský hrad a krásnou svítící Prahu, tak právě ty parapety ale můžu ozdobit tady těma věcma, takže úplně bombastické. Potom tady máme nějaký, OK, tohle to je jakoby miska na nějaké bonbony, nebo Jako miska asi dobré, spíš mi vadí, že tam je hrozně velký ten otvor, ta pusa prostě. tak to bylo jakoby tam marketed, ale já si myslím, že do toho taky dám prostě jako Jako pokud by tam dala nějaké bonbony, bylo to jako asi v pohodě. I ta svíčka, no. svíčku a bude to svítit. Potom tady mám hrníček, ale to je vánoční hrníček, takže I'm not gonna show you. To si zase schovám do krabice na Vánoce, ale mají tam fakt krásné vánoční věci. Yes, to znamená, že bude haul i na Vánoce a vánoční dekorace, yes. Já jsem teďka dělala právě TikTok, jakože hunting Halloween decor in Tiger. A fakt ten Halloween decor v tom Tigeru je úplně jako boží. Mně přijde, že jako, já jsem do Tigeru chodila třeba v roce 2018, vždycky, když jsem jako byla na střední a neměla jsem jako co dělat, než jel vlak, tak jsem se šla kouknout do Tigeru. A přijde mi, že tehdy tam měli fakt jako prostě píčoviny, jsem jako byla, proč sem lidi jako chodí nakupovat. Ale přijde mi, že these last years tam mají fakt Já jsem v Tigeru párkrát byl a taky tam má nějaké věci, jako mám doma asi. Teď si nevybavuju přesně co, ale něco ano. A jakože, jestli jsem tam koupil 2 věci za celou dobu, nevím. bomby Jak tak? prostě. A ta halloweenská kolekce je úplně boží a ta vánoční kolekce tam teprve jako začíná, ale taky tam mají gorgeous věci. And when I tell you, že jsem všechno kupovala 2krát, abych vám to potom mohla do vánoční giveaway, like, aren't I just so generous? Potom jsem koupila takovýhle jakoby jenom plastový košíček s pavoukama, který si myslím, To je dobré třeba na ovoce, nebo něco takového na stůl, prostě co chceš dát nějaké ovoce nebo něco takového. že bude prostě cute do toho dát nějaké jako snacky, prostě to bude někde ležet, Taky budeme tam třeba, mít no. snacky, chápeš? Potom jsem koupila tady tyhle ty světýlka. Já fakt jako, že podle mě, od té doby jsem byla u rodičů, jsem v žádném bytě neměla jakoby vyloženě visící, svítící Ty jsem viděl a ty vypadají docela dobře, no. světýlka. A I just really want to turn this house into a Halloween house. Oproti tomu, jak si kupovala ty šaty, tak tohle zatím vybírá za mě dobré věci. Takže potřebujeme světýlka. Tohle jsou takové dýně. Měli tam fakt v několika těch velikostech, měli tam spoustu různých světýlek, ale já jsem koupila tady tyhle ty největší dýně. A je to prostě takhle jakoby řetěz, to budu muset obviously rozmotat. Ale je to takhle prostě řetěz s dýněma and I absolutely love it. I absolutely love it. Potom tady máme další světýlka, to jsou zase takový jako duchové. A u toho jsem trošku jako váhala, že jestli to koupit nebo ne, ale jako to be fair, nebylo to zase tak drahé. A vypadá to roztomilé a prostě dýněčky, duchové. Tak tohle už se mi třeba tolik nelíbí. Tohle už vypadá podle mě zvláštně. Nevím, někomu se to líbí může, mně moc ne, no. Prostě. Potom jsem koupila takhle ještě řetě A zase tak hrozný to nebylo. s netopírama. A pak jsem koupila tady tyhle Jo, toto bylo v pohodě, ten ty třetí zase jde na zeď. pavouky a má jich tam být 20 a to jsem si řekla, že bych prostě jakoby přidělala takovýma těma lepícíma prostě ťupkama na stěny a takhle po stěnách prostě jakože polezou pavouci.
Jo, to je dobré, to je dobré. Zvědavá, jestli si kočky budou myslet, že jsou to jako real pavouci a budou to jako huntovat. Zatím nejhorší byli ti duchové. Ti byli fakt divní, nevím, mně se to nelíbilo. Ale možná s tím udělám nějaký prank na chlapa, že mu třeba na jídlo dám pavouka. Spooky, pavouček. Tam to má takový háček, že se to dá někam připnout. Pavouk na kosičkách. Perfektní pavoučci. To. Další tašky z Tigru. Tohle to není vůbec halloweenské. To vypadá strašně. To se mi vůbec nelíbí. Ale pak jsem koupila tady tohohle ducha. Ten taky myslím svítí. Perfektní. Zhaslý byl lepší. Svítící duch. Zase věc, kterou takhle prostě Toto jede hodně rychle, hrozně rychle to ukazuje. postavím. Prostě dekorace. Ještě jeden duch. Tady tohoto jsem viděla na e-shopu a byla jsem jako, že Taky ne? Nevím. Já nejlepší na začátku, tohle nevím. Tohle už se mi nelíbí, toto už mi přijelo jako zbytečnosti, no. Jenom aby něco někam prostě dala. Nevím, toto a ten duch se mi nelíbí, plus ti duchové, co tam měla ty světýlka. no, I don't really like it. Ale pak jsem to viděla na TikToku u někoho a ono to prostě, no nesvítí to zase nějak jako bůh ví jak. Nevím, na tom TikToku se mi to líbilo and it looks cute. Tohle je zatím asi nejhorší za mě. Like, já jsem si říkala, že tady tuhle tu místnost bych udělala takové jakože trošku vampire theme, jakože takové spíš jako černo-červené věci. Zbytek by tu bude spíš jako do oranžova, takže všechny ty dýničky půjdou asi jako spíš tam a tady budou spíš takovéhle jakoby věci. We will see how I'm gonna make it work. Potom jsem si koupila takovýhle hrníček, který Jo, tohle je v pohodě. Toto asi nevím, proti tomuhle nic nemám. se vlastně jakoby maluje a my s přítelem strašně dlouho chceme jít prostě jakoby na takovou tu malovací session, kde si prostě vyberete nějakou jakoby keramiku a prostě si ji jakoby spolu namalujete. Takže to máme v plánu, ale já jsem chtěla už trošku potrénovat doma skills, takže jsem si koupila tenhle ten set na malování. Na těch věcích na malování tam měli jako strašně moc, takže I'm sure you will choose some. A potom jsem koupila tady tyhle ty halloweenské ufa, protože tohle to byl můj úplně Tohle je dobré, to je dobré, no. safe snack, když jsme chodili na plavání se základkou a I just love it, prostě úplně mega nostalgie a tyhle jsou jakože halloweenské. Potom tady mám další takovou jako statue, o které jsem si upřímně myslela, že bude mnohem větší, bo jsem ji taky právě viděla na e-shopu, ale je to takováhle malá prostě Tak tohle se mi třeba líbí. To je za mě nejlepší zatím. Toto je za mě nejlepší někde na stůl, doprostřed stol prostě. dekorace Ideální. s lepkama a s havranem a též svít. A nebo na okno. A dokonce mění barvu. Ale já nemám ráda tady ty věci, co mění jakoby barvy. Abych to nejradši nastavila jako třeba na červenou a nechala to tak. Ale asi to nechám vyplé upřímně. Opět spousta vánočních hrnečků. Jo, vyplé to bylo asi lepší a ty hrnečky nám neukáže, jsou vánoční. Stay tuned, because it's not Christmas yet. Potom jsem koupila dva takovéhle jakoby, jak se tomu říká, grilanda, prostě další tady tyhle ty jakoby dráty s něčím a tyhle ty na sobě mají takovéhle černé kytky, takže to si podle mě dám nějak jako okolo. Jo tak, jo, to jsou jako prostě něco, jak měla prostě předtím ty dýně a ty duchy, ale akorát toto asi nesvítí teda a jenom to někam pověsíš. Toto se mi nelíbí, ne. To bych si tady určitě asi nedal nikam. Postele, nějak to tady prostě vyzdobím, to úplně fituje ten vibe, v kterém chci udělat tu ložnici. Potom jsem koupila takovýhle polštář netopíří, já jsem si ho tam vůbec To se mi líbí. nevšimla. A pak jsem viděla nějakého malého kluka, co doslova měl v košíku tady tohle. A já jsem byla jako babe. I haven't seen this, like why do they have it? Takže jsem utíkala zpátky do obchodu a našla jsem to, takže perfektní. Já mám opět strašně moc polštářů, we all know that, y'all seen the house tour. Já mám milion polštářů, ale ty prostě půjdou do sklepa. Pak tady mám teda poslední Tiger tašku. To tady mám takovou lucernu, kterou jsem vůbec neviděla na webu, nebo možná Toto je super. Toto je fakt super za mě. viděla a ignorovala. Ale v tom obchodě se mi fakt líbila, protože je to takový prostě pořádný kus dekorace. A myslím si, že to bude brát hrozně cool prostě na chodbě takhle. A my tam nemáme žádné lampičky, protože sem se asi budou muset dát baterky. Mají je tam už oni, nebo je tam budu muset dát já? My na chodbě nemáme vůbec žádné jakoby lampičky, ani žádné jako osvětlení, protože tam nejsou prostě zásuvky a není to kam zapojit. Takže si myslím, že taková lampa je jako prostě úplně ideál. Další vánoční hrníčky. Mám tu ale jeden halloweenský a na ten
Tak tohle je strašné. Tohle bych si nekoupil. Ten s tou kostrodou, nebo s tou lepkou, to předtím bylo fakt dobré za mě, ale tohle bych si nekoupil. Ani tam to asi ne, ale jako ještě bych řekl, jo, je to hezké, když se jí to líbí, proč ne, ale toto. Já jsem taky koukala na webu a byla jsem jako, že I don't really like it. Ale v reálu se mi to strašně líbí, prostě má to na sobě takhle 2 oči. It's a cute as mug, like, já miluju hrníčky, y'all know that, a vždycky mi píšete jako Denny, já potřebuju hrníčkovou kolekci. Ale jako, já jich mám třeba jenom 20, což si nemyslím, že je nějaká moc mega velká hrnková kolekce, ale až jich budu mít třeba 100, tak vám rozhodně udělám hrnkovou kolekci, protože já miluju prostě fan hrnečky, já prostě nevím, já jsem nikdy neměla ráda hrnky, protože jsem je nikdy na nic nepoužívala, protože nepiju prostě teplé nápoje, ale dělám si do nich espresso. Mám asi 20 hrnků na to, abych jako si do jednoho mohla vždycky udělat espresso, ale prostě já nevím, já jsem jako došla na to, že já prostě jenom miluju collecting věcí, prostě mi dělá do... My jich taky máme hodně a já je používám jakože třeba, nevím, takhle, asi na vodu nejvíc, no. Máme sklenky, ale já si většinou vezmu stejně hrnek. Že ten pocit, že něco mám a že mám něco hezkého. A hrníčky jsou zrovna taková jako trošku innocent věc a myslím si, že každý má hodně hrníčků. Dále jsem koupila takovouhle černou, svítící, nebo ona nesvítí? Asi nesvítí. With light. Aha, tady. Hustý. Tak to... Tahle vypadá v pohodě, no. Jak svítí, je hezká. Když byla zhasla, se mi nelíbila, ale myslím si, že už má hodně dýní a právě proto nevím, ty dekorace na ten Halloween jsou většinou furt to samé, no. Nějací netopíři a duchové dýně, to ty věci, no. Ta svítí takhle jako... Ježíš, ne, proč to zase Ale toto je hezké, no. mění barvu? Proč to zase mění barvu reálně? Já to úplně, já nesnáším věci, co mění barvu. Já si pamatuju, že když mi bylo asi 9, tak jsem mamce koupila svíčku k Vánocům a měla to být normální svíčka, ale ona měnila barvy a moje mamka byla úplně nasraná, protože taky nesnáší věci, co mění barvu. Prostě mi to přijde hrozně úplně, že proč by to mělo měnit barvu? Prostě nastav to na jednu a nech to bejt, chápeš? A pak se naštěstí ta svíčka nějak rozbila a nesvítila, ale svítící lampa, kterou nezapnu, ale líbila se mi ta lampa. Jako No pokud ji nezapneš, tak už se mi to nelíbí, no. že ten tvar, protože je to dýně. Pak jsem si koupila takovouhle mističku ve tvaru lístečku, protože mám hodně jakoby mističek různě pobytí. To není moc halloweenské, ale dobře. Nevypadá to špatně. V kterých mám prostě prstínky, náramky, gumičky, whatever. A všechny jsou Jo, třeba na klíče a takovéto ty věci, no. kytičkové. Takže it's time to change it up, protože máme podzim. Potom tu máme takovýhle talířek, trojtalířek a Ne. Vůbec. Nevím, A nelíbí já se mi. přesně takovýhle mám jahůdkový z Tigru a máme v tom prostě bombonky, máme v tom prostě kokínka a tak budeme mít teďka kokínka v duchách a potom tu mám ještě menší mističku lístečkovou. A pak tady máme ještě jednoho ducha, který je jakoby o trošičku menší. Oni měli mít jakoby malého, velkého a středního. Tak když už něco, tak ten větší je lepší. A já assuming, že tohle je střední a tohle je Ten malý vypadá, nevím, zvláštně. Ještě hůř, nevím, jak má ten spodek hrozně. Ale mně už se nelíbí ani ten velký, nevím. Mně se nelíbí celkově tady toto. malý. Toho velkého tam bohužel neměli. Samozřejmě jsem byla hantovat halloweenský dekor v Pepku, což už jste mohli vidět právě v tom videu, kde vás jako vyberu nakupovat. A to bylo moje úplně most favorite video, protože já miluji nakupování, miluji bavit se o nakupování a miluji být s někým, koho to baví. Takže jakoby, když vás vezmu s sebou na kamerce, tak jakoby nakupujeme spolu. Každopádně, dneska jsem teda pokračovala v hantování. A koupila jsem takovouhle velikánskou dozu průhlednou ve tvaru dýně. A to je za mě úplně geniální, protože já jsem, to je přilepené, já jsem Jo, je to v pohodě, ale mně přijde, že už má těch dýní strašně moc. Proto bych nechtěla si ty halloweenské dekorace ani tolik. Prostě přijdeš do místnosti a v každém rohu třeba dýně, no. strašně dlouho prostě chtěla nějakou jakoby průhlednou dózu, do které budu moct dát prostě, já nevím, cookies, nějaké dobrůdky, chápeš? A nikde jsem nemohla najít nějakou jako fakt dózu průhlednou, která by se mi jako vyloženě líbila. Pokud by se to tu slavilo třeba jak v USA, tak jo, to bych neřekl, no. Tam si to dáš před dům, do oken, na střechu to dávají, všude něco, jo. Tam jako jo, ale tady u nás mi to přijde takové, nevím,
Je to prostě, nemá to každý, takže je to takové zvláštní. A když přijdeš do toho domu a je to tam všude, tak je to prostě jiné než v té USA, kde jsou na to zvyklí, no. Teďka jsme byli prostě v Pepku a tam měli takovouhle prostě průhlednou dózu na sladkosti ve tvaru dýně. Dokonalé, absolutně geniální, prostě everything I've ever wanted. Když se budeme pokračovat Pepkem, tak jsem si tam koupila takovýhle hrníček ve tvaru dýně. To je můj už asi 150. hrnek ve tvaru dýně, ale mně se prostě líbilo, že má tady tuhletu přikrývací věc. Nevím, jak moc je to jako užitečné, že to má tu přikrývací věc. Asi to zůstane déle teplé. Potom jsem v Pepku Jo, to jsem taky měl spoustakrát něco podobného. pořídila takový To ten už je za mě lepší, jenom se mi nelíbí tady toto dole, no. Takhle vypadá v pohodě, jenom tady bez tohohle. takovouhle jakoby jar, co vypadá jak duch. A to bude podle mě moje weed stash. Nebo něco takového. Každopádně ten duch je úplně prostě roztomilý. Oni tam měli ještě jakoby hrníčkovou verzi tady tohohle ducha, že to mělo normálně jako ještě ucho, jako hrnek, ale řekla jsem si, že jako, hej, hrnku, už máš Toto už je cute, to bych si dokonce dokázal představit, že bych to měl třeba tady na stole položené. Fakt jako, toto už se mi líbí. fakt dost. Ale není to poslední jakoby hrnková věc v tomhle videu. Nebo tohle to není hrnek, ale zase mluvím o hrnku. Já mám fakt problém s hrnkama. A určitě mám problém s ADHD, protože why do I keep skipping like that? Co jsem ale v Pepku koupila ve tvaru ducha, je tady tahle svíčka. Doslova voní trošku jakoby, nevoní nějak jako špatně, ale zase Už má zase moc duchů za mě. Ale asi se jí to líbí, já nevím, jak má velký barák, třeba jí to tam sedí a bude jí to vycházet tak, aby to bylo třeba obmístnost, nevím. Neviděl jsem její house tour, no. nevoní ani úžasně, ale mně se to prostě spíš líbilo, protože je to duch. A prostě je to svíčka. And it was cheap. Kolik to stálo? 90 korun. Yeah, exactly. Teď jsem v Pepku koupila ještě dýněčku, protože už jsem si 2 kupovala v tom minulém právě zmiňovaném videu, kde jsme spolu šli nakupovat a prostě jsem chtěla ještě jednu. Ne, to není dýně, to je houba. Já jsem teď úplně převýšlel, no. It's dumb like that. Potom to- jsem ještě Ale toto nebylo špatné. tam taky. do Primarku, kde ta halloweenská kolekce není nic moc. Jakože měli tam pár Tak v Primarku jsem já snad nikdy nebyl. kusů nádobí s nějakým jakože prostě podzimním motivem, ale nic prostě scary spooky, jakože mě se fakt, já miluju Primark home kolekci, jakože literally I've been a fan since 2017, když mě taťka poprvé vzal do Primarku reálně, no možná to bylo 2015, I don't know, I was like 10, ne, 12. V roce 2015 mi bylo 12 let. Ale prostě I've been loving Primark home, chápeš? Takže já reálně do Primarku chodím každý týden. Which is scary. And I definitely have an issue. Ale přijde mi, že tento rok prostě ten Primark, jako by ta halloweenská kolekce úplně nic moc. Jakože teďka tam mají nějakou Beetlejuice a myslím si, že Nightmare Before Christmas, nebo tak prostě ta Tim Burton pohádka, tak tam mají nějaké jakoby postavičky and it's cute, ale moc se mi toho upřímně jako nelíbilo tam tentokrát. Takže v Primarku skoro nic nemám. Kromě toho, že jsem teda akorát dokoupila tady tuhle Black Vanilla svíčku, protože she's amazing. Voní úplně dokonale, krásný prostě Vzhledově ta svíčka nic moc asi, no. provoní ten byt. A já jsem si ji už jednou právě koupila a taky už jsem Ale si vyhovuje třeba ta vůně, tak proč ne, no. mi stihla vypálit, takže jsem si ji potřebovala koupit znovu. Co se mi ale líbilo v Primarku, tak je prostě tady tenhle ten dish, co je jakoby na pečení. A vypadá to prostě jako paprika. A já miluju věci, co vypadají jako ovoce. Ovoce, dobře, nebudeme řešit, ale já si nedokážu představit, že si přijdu do obchodu a řeknu si, ty, to vypadá jak paprika, to musím mít. Prostě nevím, no. Ani se mi to tak nelíbí. And now like vegetables. Hlavně Le Creuset, to je značka hrnců, které jsou prostě nerozbitné. Mám od nich 2 hrnce. Tak ti mají vyloženě kolekci jakoby tady těch malých nádobiček. Ta jahoda tady vzadu je fakt dobrá za mě. Stejně tak asi, no jo, ta malina a borůvka. Toto je za mě, nevím, to už je takové divné, to se mi nelíbí. Mně se tady líbí na tom, jak to má tady nahoře, to za co to chytneš, tak toto má jakoby prostě jenom takové šťopky jak kdyby a tady je tohle. No a toto už je takové zvláštní.
co vypadají jako ovoce, mají borůvky, jahody, maliny, whatever. Ale je to všude vyprodané, jakože úplně všude. A Tak si koupila papriku. jediný obchod, kde se to dá koupit, je ve Bicester Village u Londýna v Le Creuset shopu. A mají to tam jakože občas. Každopádně tohleto prostě is giving Le Creuset a of course I needed to have it. Potom jsem ještě v Primarku dokoupila tady tyhle ty voňavé sáčky, které jsou úplně top. Já jsem si je kupovala právě už minule, když jsem byla v Primarku a ukazovala jsem vám to v haulu a mám je prostě rozmíšené po bytě a ten byt fakt krásně voní. Jakože no smell of cat litter box, prostě none of that. Voňavé sáčky, stojí to kolik? 40 korun. Perfektní, koupila jsem 2 pumpkin spice Jo, a 2 black vanilla a potom jsem ještě byla to je nemám úplně co hodnotit, jelikož to není jako nic vzhledového takhle. v Actionu. Tam jsem koupila další lepko. Tohle je super, mně se líbí, jak jsou ty lepka na sobě a nahoře je ta vrána. To je super. Statue, která taky svítí, tak doufám, že to nebude měnit barvu. Tady vždycky ten lísteček, co musíš vytáhnout. Prosím, neměň barvu. Dobré, nemění to barvu. Mně přijde strašně jakože moc svítit a spodní. Mně se to víc líbilo zhaslé, no. Ale v noci to zase může být dobré, ale mně se by se víc líbilo, kdyby svítilo jenom ty oči. A vlastně nebylo by to osvícené celé, protože, nebo minimálně ta spodní. Kdyby to bylo jak ta prostřední, to je super, no. Barvu, svítí to jenom žlutě. Top! Každopádně je prostě lepky s havranem. You see the vision. A tady jsem v Actionu ještě koupila tady tohohle pavouka, kterého jsem doslova nechala To je v pohodě. včera na zemi, protože jsme přišli z toho nákupu, já jsem hodila ty tašky na zem a nechala jsem to tam a pak jsem se v noci šla sprchovat. And I can tell you, že já jsem se úplně posrala strachy, protože mi vůbec nedošlo, že to je jakoby jenom hračka. No a poslední, co tu máme, tak jsou věci z Doll Skill. Přišla mi zatím půlka toho balíčku na To ani nevím, že existuje takový obchod. Ale tak to asi nebyl jako tady v Česku žádný takový. půlku ještě čekám, ale I just couldn't wait. Takže vám zatím ukážu to, co mám. První věc, takováhle prostě jar, která jsem si upřímně myslela, že bude třeba 4x větší, prostě jsem si představovala, že bude takováhle. Ale to je moje vina, protože si nečtu rozměry těch věcí a pak se vždycky divím, že proč je tak malé. Já nevím, no. Nevím, jestli se mi to úplně líbí, to je takové zvláštní. Každopádně jsem usoudila, že to může být popelník. Prostě halloweenský popelník. A nebo mě ještě napadlo, že do toho můžu dávat vatičky do uší. Potom, co jsem koupila, tak je tady tahle ta ruka Toto je actually dobré. To se mi fakt líbí. držící misku. It looks so spooky, so cute. A prostě do toho nahážu kokínka. A úplně top. A potom věc, která je úplně nejvíc top, tak je postel pro kočky, co vypadá jako rakev. Oni To je taky super. To se mi líbí. Tady má asi nejlepší věci zatím. nesnáší pelíšky a postýlky. Takže do toho budu muset lákat catnipem a snacks. I'm willing to do the job, protože postel pro kočky, co vypadá jako rakev, amazing, absolutely amazing. No, tohle je teda ten haul, všechno, co jsem koupila. A teď to jdeme společně stylovat. Teď uvidíme za mě, nebo můžete si sami posoudit, jestli to dá nějak dobře. Já se bojím, že ona všechno dá do pár místností a pak to tam bude strašně přeplácané. Přinesla jsem si tedy lepky a tohle to s tím, že do toho budeme dávat klíče, protože nám se vždycky válí po bytě a vždycky hledáme 150 let, takže tady budou klíče. Anyways, asi se shodneme, že tohle to je velice letní. Tady mám ten vonící sáček, to mám takhle hezky schované, takže tuhletu kočičku odděláme. To je dobrý, no. To by měla udělat. Mně hnedka, jak to tam bylo, tak mi to přišlo takové divné, no. Tohle to je prázdné, takže to taky můžu vyhodit. Ty svícny bych upřímně předělala někam jinam, to jsem Takhle se mi to líbí, jakože jak tam jsou ty lepky, prostě ta dekorace a ten list, ta miska, tak to je za mě dobré. dala tak jako temporarily, ale dala bych je možná někam jinam. Tohle to taky oddělám, sice mě to mrzí, protože je to krásná Lego kitka, je to jako složené z více kytek, já jsem si koupila všechny, které měly a všechny jsem je postavila, takže jsem to vždycky do těch vás zorganizovala tak jako podle barev. Každopádně je to moc růžové. Tohle to je taky moc růžové, takže putting it away.
Tady tahle polička stále není přidělána na stěnu. No, takže ještě jsem přinesla kočičku a ducha. And I think that could work somehow. Pak tu máme ještě svíčky nějaké. Tahle ta se sem bude hodit podle mě úplně perfektně. Oh, yes, to je úplně podzimní vůně. Pumpkin Cinnamon Swirl. Voní úžasně, dokonalá. Neříkej, že ona to všechno dá na tu jednu skříňku malou. Tak. Tohle to jako není žádné roční období, podle mě jako korál. Jakože OK, letní, ale I think you can stay here. Možná tady ty dva svícny jako vypadají dobře. To bych chtěla nějakou dekoraci do toho výklenku, protože tam nic není. Nějaký obraz by to tam chtělo, that's for sure. Asi musím nějaký vymyslet. Asi musím nějaký podzimní obraz vymyslet. Anyways, ghost. Is it giving spooky? Jakože this is what I'm working with. Nevím, no. Jako předtím to asi bylo lepší, když tam měla jenom tu misku na ty klíče a tu sošku s tou vranou a lepkama. Ale asi jo, vypadá to v pohodě takhle. So far, ale dělala bych tady ještě něco trošku většího a taky bych udělala fakt něco s tím výklenkem. Buď tam dám nějaký obraz, protože bys tam fakt hodil, ale žádný teďka nemám, takže jako zatím ne. A nebo tam můžu dát právě ty jakoby řetězy. Nebo tady můžu nalepit ty pavoučky, takhle prostě. Ale zase, aby to nebyla celá pavouková stěna. No každopádně potřebuji tady ještě nějaký centerpiece trošku. Nebo jakoby ne centerpiece, right side piece. Tak já si myslím, že tohle je úplně... Jo, takhle to vypadá v pohodě asi. Top penzí. Akorát u toho dala strašně moc z toho, co koupila, no. Dále tady mám ten svůj kouteček, kde, jak můžete vidět, už je daná jedna dýněčka. Ale, proč je tak blízko u toho? Zase dýně. This is not To není dýně. very odd to me. Takže tohle oddělám. Ale ty oranžové Lego kitky bych mohla někam strčit, ale nemám žádnou podzimní vázu. Ale prostě ovoce, it's giving summer. Stoleček, there's literally nothing going on, kromě kitky. Takže let's spice it up. OK, pane inspektore, co tady inspektujete? Já si myslím, že tohle by se sem hodilo úplně top. Jo, prostě nějaké kokínka do toho dáme. Já mám takto prostě v obýváku, takhle poličky a mám tady danou tady tuhletu slunečnicovou misku plnou bombónků a já si myslím, že bude úplně top to přeinstalovat do toho. Tup. No, myslím si, že je to top nápad. Jo, toto je hezké. Toto je za mě fakt dobré. You get scared. Ježiš, prosím tě, ty máš catnip za uchem. Oni se valili v catnipu, všichni jsou to úplně podělaní. To vypadá top. To vypadá za mě top. Našla jsem ve spíši tady tuhletu Yankee Candle, nějakou Woodland Weekend Memories a voní strašně krásně, takže ji dám do obýváku. Další dekorace. Tak, now that I'm looking at it, tak se tam k tomu květináč vůbec nehodí, ale prostě on tam normálně je. Možná nebude úplně špatný nápad tam dát tento oranžový, ano, oranžový element. To se úplně hodí k těm čínským lampionům. Top. Asi dobré to je. Ale ještě něco oranžového bych tam v tom případě dala. Možná nějakou tu týněčku. Ukáž, jak to bude vypadat, když sem dám ještě houbu. Too much. As you can see, tak všude je hodně ovoce. Tady je citron s dobrůtkama, takže dobrůtky dáme do něčeho jiného zase. Já bych z citronku předělala další dobrůtky tady do téhleté. Postrácá všechno. Ne, ale toto je dobré. Nah, I don't like that. To se mi nelíbí. Mně to přijde v pohodě. Možná nebude špatný nápad využívat na klíče tohle. Takže let's see. To je škoda za mě. Toto mělo být fakt na nějaké jakože třeba brambůrky, kdyby jenom tak něco takového. Co kdybych prostě toto dala sem místo toho listu? Takto. A tím pádem tady nemusí být ani ta svíčka. Tak. To bych dala takto za to.
Za mě to docela dává smysl, protože tady tohle by bylo na klíče moc malé, realistically. To když tam dám klíče. To je za mě možná trošku top penzí nápad. V tom případě Mně se to líbilo víc původně. tuhle vyměním za tuhle. A hodí se tam mnohem víc. Za mě je trošku top nápad, tady tuhletu nádobu naplnit těmahle. Jenom nevím, jestli jich je dost, aby to jako hezky zaplnilo. Asi spíš ne, ale we can buy more. Oh, so cute. Oh, that's so cute. Ještě by to chtělo tak 2 balení. To je tak roztomilé. I love it. S citronem teda zatím nevím, co udělám, ale tady tenhle ten jahůdkový talířek vyměním za duchový. A ty to už tam nevejdu, takže ty musím sníst. Tady přijde duch. Yes. Řekla bych, že teď To vypadá dobře. na čase oddělat kytičkové a jahůdkové mističky. A taktéž je na čase přeorganizovat hrnky. Já jsem vám naprosto zapomněla ukázat tady tyhle ty hrnečky. Tenhle ten mi koupil Junus. Ten je hezký. Z Tigru, very gorgeous. Tento jsem si koupila ve Starbucksu. Takováhle Na nějaké kafe dobré, no. zelenkavá dýnička. A of course, pořádně podzimní kelímek. Jo, dobrá. See how these are giving summer? Well, this is giving autumn, baby. A ještě tam mají takový krásný perleťový, oranžový, který úplně, I want it so bad, ale prostě já mám tolik hrnků a tolik kelímků, bro. Tak, tady. Ukáž trošku, ať jdeš vidět. Tak. Top. Tak, vrátím zpátky černé talířky, protože Miss Girl má normálně i normální nádobí, jakože. Jenom je schované. Ale ty černé se prostě do té spooky season hodí mnohem víc. Ahoj, Miss Girl. Co tam cítíš? Co? Co tam cítíš? Tady tyhle ty jsou takové jakože neutrální. Ty můžou zůstat. Vidíte, jak tady mám už ducha. Tady mám dokonce gingerbreada. Jo, jakože tam ta co ukazovala s těma, jakože prvníma, jako tady to. Ta. Za mě vypadá takhle v pohodě. Jenom je schované. Ale ty girl. Ty můžou zůstat. Vidíte, jak tady mám už ducha. Tady mám dokonce gingerbreada. Bye bye, až na Vánoce. Tohle je taky takové neutrální, ale jahůdka je velice letní. Tohle je můj úplně perfektní espresso hrníček, ale též moc barevný. Potom tady mám tyhle ty 2 dýněčky, což jsou přesně ty keramické nádoby na pečení. Takže ty zaparkuju tady. Top. This is how you know you have girl cat. Tady to taky má dobré, no, ty hrnky tam v pohodě. They be decorating with you. Or maybe sniffing the croissants. Dívejte, jak jsou vedle sebe úplně v chillu. Co? Jste v chillu, holky? Jste v chillu? Stejně jak jsem měla naskladané ty podzimní dekorace, čekající na to, až je použiju, tak tady mám ty letní. Uršuko, co to dělá tatínek? Ty mu to chceš sněst? Toto se mi fakt líbí. Jak to tam má tu poličku, to je super. To je fakt hezké. You haven't noticed me at all. I've been standing here for like the last 5 minutes. Yeah. Tady je další košíček věcí, které dávám pryč. Už 3. Barevné kytičky, banánová lampa, jahodová váza. Ty tulipány jsem přendala semka. To je modré. No, já jsem samozřejmě nezůstala u dekorování a musela jsem si i vytřídit
všechny šuplíky v kuchyni. And let's just say, I got a bit overwhelmed. Also už je půlnoc. Doslova za 3 minuty. Takže pokračování zítra. Actually, pokračování v příštím videu, kde pověsíme světýlka, přiděláme pavoučky a všechno, co jsme nestihli dnes. Dobře, jo. Dobré video to bylo, mně se to líbilo náhodou, podívám se, on na toto vydá před 1 dnem, když to natáčím. Takže asi nemá žádné nové, nemá. Takže jo. Tohle za mě bylo v pohodě, budu rád, když mi to hodíte like a odběr a teda můžete mi napsat do komentářů, co si myslíte o tom, jak to Sugar Danny vyzdobila. Mně se to náhodou líbilo, uvidíme teda, jestli v příštím videu ukáže jakože projde celý ten byt, kde něco dala a ukáže to, jak to vypadá. Teda už hotové a s tím, že teda dodělá ty pavouky, duchy a takovéto ty věci, co se ještě nestihla dodělat na ty zdi a podobně. Tak jo, budu se těšit, až vydá teda pokračování a teda už se loučím, čau.